jsem zpátky zas. Tak jo, tady jsem vám chtěla ukázat, jsem si koupila třeba tak měsíc, dva zpátky. A na Zličíně, na kupním centru, v knihkupectví. Ale nebyl to, určitě nebyl Luxor. Dřív se to jmenovalo Neolux, Luxor, pak Neoluxor a teď je zase Luxor. Už není oranžový, ale je černý. No, knihkupectví je Dobrovský ještě, že jo? A ještě nějaký? Víte o nějakém ještě? Jsou nějaký antikvariáty, že jo? Když chci koupit knížky. No, to teď přemýšlím, jak se to jmenovalo. Ale Dobrovský to myslím, že taky nebylo, nebo jo? To je jedno, prostě nějaký knihkupectví na Zličině, ok? A říkala jsem si, jako... Vždycky prostě mě zajímalo to Švédsko, jakoby. Ten sever. Sever Evropy. To Švédsko, že jo? A... No, tak jsem si říkala, tak si zkusím koupit jakoby nějakou švédštinu pro samouky. Ale říkám si, nechci to nějak řešit přes internet, že jo, ta česká pošta, to prostě trvá, víme, jak to je, většinu. Tak říkám, ne, tak tam zajedu a prostě podívám se, jakoby, co je novýho v knihkupectví za knížky prostě. Za knihy. A... Tak tam jedu a říkám si, tak má tady prosím tě, prosím vás, nějakou švédštinu pro samouky. Tak paní mi ukázala, já říkám, jo, děkuju, prostě jsem slepá, že jo, prostě nic nevidím. Tak dobrý, tak se koukám a normálně jediný, jakoby, co tam bylo, tak bylo takhle tohle z toho. Od Lingast mne, švédština. Konverzace. Taková malá knížka. Bylo tam normálně. Vedle byla tajština. Tajština. Thailand. A vedle toho byla čeština. Takže čechyše, nebo tak něco jako tt. Tajsko, Thailand, Čechien, čechyše, špráche. Takže tam bylo STT, jakože švédština, Sweden. A TT. No, něco na tom bude, lidi. Něco na tom bude všem. Takže tak, jakoby, tak jsem to takto projedu, že jo, zase. Klasika, jo. Nějaký prostě slovíčka. Prostě klasický takový slovník, jako jo. Vyloženě prostě slovník, jako konverzace se slovníkem a gramatikou. Tak. Máme slovník, gramatiku, no máme tady různý kategorie, že jo. Čísla, všeobecné výrazy, určování času, barvy a rozměry, veřejné nápisy, cestování, tourism, travel, ubytování, booking.com, stravování, nadovolené, vacation, sport a volný čas, nakupování, shopping, nouzové situace, nouzový východ, exit. Chexit. Bydlení. Bydlení. Business. Rodina. Family. Team. Práce a brigáda. Work, work. Práce a brigáda. Komunikace. Jo? Komunikace, to známe. Oboustranný slovník. Jo? Takže máme i z češtiny do švédštiny a ze švédštiny zpátky do češtiny. Jo? Ze Švédska. Z Česka do Švédska a ze Švédska zpátky do Česka. Stockholmský syndrom. Stocktown. Stockholmský syndrom. Jo. Myslím, že to bude moje issue. Jakoby, že já mám prostě takovej nějaký celoživotní jako stockholmský syndrom. Švédský. No. Gramatika. Jo. Ta gramatika, to si myslím, že je fakt zbytečná prostě gramatika, na co se učíme gramatiku ve škole, děti, lidi. Na co se učíme tu podělanou gramatiku většině. Ha? Praktické informace. Že practical information, IT, ICT, ICT info, informatika.
informatika, ICT, internet, marketing, internet, intranet. Takže to by byla slovník švédštiny, jo. Možná se do něho někdy podívám, třeba se konečně naučím švédsky někdy a zajedu si do Švédska za mýma kamarádama ze Stockholmu, se stockholmským syndromem. Tak jo. Jo, já jsem vlastně nechtěla si dělat a ty řasy. Změnila jsem názor. Jo, to se mi stává často, že nejdřív něco řeknu nebo něco vybleju prostě ze sebe a pak změním názor z minuty na minutu. Jakoby. Ne, nechápu proč. Dneska si něco myslím a zítra je to úplně jinak. Jo. Nebo ve vteřině. Tak jo, tak zkusíme tu řasenku. Já prostě mám tendenci všechno hrotit a všechno přehánět. Jo. Protože jsem taková přehánka. Teď jsem na taková přehánka malá, trošičku venku prší, trošku pokapala. Prostě taková přehánka. No. Všechno přeháním, mám potřebu všechno jako dramatizovat a po nějaký drama se je se mnou prostě. No, potřeboval bych spíš to zrcátko malý. Tak to asi nechám na příště, jakoby, no. Tady to teda nedělám, já jsem říkala, že to mám jakoby nemocný to oko a tady to levý oko prostě se musí doléčit a takže to zatím nechám jakoby být. Jako dolní takhle řasy třeba. To taky moc nedělám, jo. To taky moc jakoby nepropaguju. Neprovozuju. No, už to zase přeháním, takže to by stačilo s řasenkou, jo. To potom to zase budu odličovat celou noc, jo. Takže to jako nebudu přehánět moc tou řasenkou. Hlavně nic nepřehánět, no. To líčení jako holky určitě nepřehánět. To, jo. Není to potřeba. Takže. Original, jo. The original. Kids. Kids, girls and homeboys. Be original, okay? Please be original. Be yourself. Be yourself. Be yourself. Okay. Takže to by asi bylo vše pro dnešek a zítra se uvidíme. A udělám video o tom internetovém marketingu, konečně o té knížce, co mám tady připravenou, jo, jakoby už pro vás na tabuli a takže to bude zítra, jo? Tak jo, tak se mějte krásně, lidi. Dneska je takový pochmurný počasí, ale já to mám ráda docela, jakoby takový to depresivní. Pro mě je krásný počasí, každý den. Užívám si to. Čerstvý vzduch a tak přírodu. Vánek.